Hello there, tady Herensort z Damehru.cz a vítejte u dnešního videa. A jak jste si podle názvu mohli všimnout a hlavně podle toho, že jsem zase u svého doma, nejsem u svého studiu, tak jste si mohli všimnout podle hlavně názvu a lidí, s kterýma se bavím, vědí, co jsem si pořídil. A proto taky nebylo dlouho žádné video. Když vám tady ukážu jednu malinkatou věc, může vám asi dojít, z čeho je udělaná. Doslova vznikla před půl hodinou. Ano? Nebo tohle? Nebo tohle? Nebo tohle? Nebo tohle? Jak vám podle ukázek, názvu, mohl dojít? Dámy a pánové, pořídil jsem si 3D tiskárnu. Ender 3, verze 1 Pro. V krásné slevě z Kauflandu mimochodem. Takže, čekejte videa, tisknutí, jak s tím začít, a ukázky samotných modelů. Momentálně mi tady tiskárna jede 48 minut, zbývající čas hodina, k vytvoření MacroDrapu. Když já vám tady dám záznam okna, můžete tady vidět malinko. Tak já tady momentálně tisknu toto. Toto je model s označením GHCH05 a jedná se o mrakodrap spojený s dalšími třem baráčky. Jedná se o set, který reprezentuje v podstatě město. A díky spojení těchto modelů si vytvoříte vlastní město pomocí konektorů a různých věcí. Já už tady mám připravené pár částí, jen je vyndám. Na tuto základní desku, jak tam vidíte ty čudliky, na ty přijdou ty budovy. Samotné budovy mají ze spodu takovéhle díry. A v těch dírách vy právě přidáte na tady tu podložku a přilepíte. Taky mě napadlo. Jakožto milovník Lega jsem si udělal vlastní kostičku. A skutku jde nasadit na legové dílky. Tak jste mohli slyšet, jak jsem zavadil mikrofon. Milovníci jurského parku a jurského světa, představuji vám Velociraptora. Ještě ten není očištěný. Ale jo, mám tady Blue. Jsem zpět. A mám tady pár zajímavých věcí. Jedna z nich... je možný budoucí merch. Já si takhle zapnu lampičku. A natočím ji na vás. Omlouvám se všem. Ale je to důležité. No, to je na tom bohužel není vidět. Ale toto
je možná budoucí merč. Placka dáme hru.cz. A pro fanoušky Halo. Máme tady útočné pušku CR-55. Mám pocit, že se jmenuje. Pokud si rádi čtete knížky, záložka Star Destroyer se vám může vždycky hodit. A ještě tady mám jednu věc. Ale o tom bude samostatné video. Je to momentálně největší kus, co mám. A jenom vám řeknu. Tahle kráska, co se tiskla asi 3 hodiny. Je to ten Ewing, co by viděl jen v seriálu Ahsoka. Ano? Seriál Ahsoka se na dáme hru objeví. S tím počítejte. Ještě je to v editaci. Rovnou tam jsou první 3 díly v jednom videu. Ewing, který pilotoval Porter, je 12 cm dlouhý s 8 cm rozpětí křídel dohromady. 4-4. Tiskl se 2,5-3 hodiny a ta věc, ta je za mnou. V podstatě mám ji na schůdkách, abyste ji neviděli. Je mimo záběr, když to řeknu relativně. A to je věc, co se tiskla 3 dny dohromady, ne jako v kuse, ale 3 dny trvalo, než se vytiskly všechny 4 části. A když je vám ukážu tohle, tak asi pochopíte, na čem jsem pracoval. Ale jak říkám, bude o tom samostatné video. Některý vám došlo, co jsem stvořil. Takže jo, takový krátký motivativní video. Já děkuju, že jste sledovali a my se uvidíme u další produkce. Čau. Viděli jste video od kanálu Dámehru.cz? Pro podporu kanálu stiskněte tlačítko odběru. Pokud se vám naše produkce líbí, můžete nám napsat komentář, zaštívit náš Discord či podporovat nás na ostatních platformách jako Instagram, TikTok a mnoho dalších.